Čau, vítejte u druhé části Heavy Rain a podíváme se do doby o dva roky později. A co se stalo minulém díle, můžete podívat do první epizody, na první epizodu. A stalo se to, že vlastně nám srazili syna autem a asi to vypadá, že umřel. A vypadá, že to pěkně navrtalo rodinné vztahy, protože druhý Snake je trošku nasrán a moc s náma nechce mluvit. No tak nezbývá, než teda jako nastoupit. Ne, tak nastup! Jo jasně, já už jsem to zase dlouho nehrál. A pár dní, no, dobrý. A úplně jsem zapomněl, že teda. Takže. Připoutat se. Pravidla silničního provozu. Tak co to je? Kontrola zrcátka. Syn je připoután. Takže ten snad neumře. Já si umřel nebo je invalidní, nevím. Zařadíme, takže to vidíme na manu a... mám, vypadá to automat, že má. A jedem. Já mám pocit, že když to je opravdu jednoho syna, že ten druhý je dead. Takže... to nevypadá dobře. Myslím, že to je New York. Jo, asi jo, podle mě. No. Tak uvidíme, co s ním bude. Jestli pojedeme na hřbitov, tak je to jasný. To je tma. Haló, je tam někdo? Haló! Haló? Slyším zvuk? Pozitivní zpráva. To se tam vlák nějaký jde tam. Jako remasterování je to pěkně, já jsem viděl záběry ze starý hry a povedlo se jim to co jako. Oh shit! Oh shit, oni se asi rozvedli. Protože on ten demon neuhlídal toho syna. No tak to chápu asi, no. A syn je prostě na výměnném pobytu u toho. U táty. Vypadá to, že bude koukat, jo. Na seriál animovaný a na, nebo na film. A na tátu bude trošku kašlat. Jo, hodně si pomohli, hodně si pomohli. Takže origami zabiják znovu zautočil. Že prostě ten způsob toho zabití byl podobný tomu masovému, tomu seriálovému vrahovi, který mu se říká origami, prostě origami killer. Já nevím, co tady koukneme, co tady máme. Pošta. Reklama. Reklama. Co to je? Ty, tak manželka ho opustila a vypadá to, že asi ty prachy prostě ho asi ani nevynáší. When the parents came home from church, all their children were gone. They searched and called for them, they cried and begged, but it was all to no avail. The children had never been seen again. Už nikdy neuvidíte své děti. Jako prostě, jo, rodiče se vejde do kostela, blablabla. Takže mu přišel nějaký hodně divný dopis. Ano, je tam někdo? Jako nemůžeš přijít o další dítě, to tě bývalá manželka fakt zabije. On spí. Tak co? Chceš najíst kluku? It's time for your snack. Are you hungry? I guess a little. Má trošku hlad. Podívám se, co tam mám v kuchyni. Aha, tady kuchyni nemám. Tady musím zorientovat. Tady je kuchyň.
Jež já ho někam vlastně strčím do ledničky to dítě, protože jako... Já o něj nemůžu přijít. A, ne, kam jdeš? Kluku! Jako něco by se tam našlo, pizzu, dám ti pizzu, a juicík. Shake it, juicík. A já mám vrátce pát juice. To je tak namáhavá hra. Ne! Chápete tu logiku? Já jsem procepal juice, ani jsem se nenapil. Ani ledničku nemám otevřít. A... Tak, fajn. Takže znova. Vezmem juice. Napij se. Jo, dobrý, jak já už tak můžu rovnou pít, protože už ho mám procepaný. Dobrý. Dobrý, a kluk nic? Kluk nic nedostane. Já bych mohl mu dát juice, ne? To je jako... To je drsný. On se ho zeptá, co by jako chtěl k jídlu. Už do ledničky nemůžu. A... Sám se jako tam napije a... Úplně stressing, tyjo. Hej, on chtěl ten kluk jako něco k jídlu. Já, kolik je hodin? Má napsat, nikdy má jako jíst. Chipsy, super, výborná nabídka. Ne, jak to, jak mu to dej tu... Jak mu dej tu oplatku aspoň, ježiši. No, tak to zavři, dej mu oplatku aspoň. Jako, jak to tam má? Kolik má jít spát? Ve 4:06, domácí práce ve 4:30. Já nevím, kde jsou hodiny, jako, kolik je. Jo, dobrý. Dobrý, takže... Asi mu dáme něco to... Asi mu dáme něco, jako by potřeboval asi nějaký, jako, pak jako nějakou večeři, kolik to má večeřet? Je domácí práce, tyjo, taky, aby dělal. A, tady máš tyčinku, vem si tyčinku, kluku. Here, Sean. Here's your snack. Thanks, Dad. Hej, ale jako měl bys si dělat jako věci do školy taky. Oh, jak je mezi těma taková propast. Já nevím, jestli toho kluka mám fakt vést k tomu, aby dělal to, co má. Ale... Tati, proč jsi to vypnul? Ne, máš si si dělat úkoly. Ještě chvilku. Ježiši, no tak chvilku, jo. Tak chvilku ještě. Já tady zatím tady... Je parchant jeden. Ale bydlej úplně někde jinde, ne? Jo, to jo, úplně totálně si pohoršil chlapec. S tím bydlej, jako než bych mu to přál, jako já vím, že to trošku vyzní asi trošku divně, ale... Jo, hlavně, že máme všude hodiny. Krásno, má tady výbavičku docela. Aspoň si vypereme ještě. Co máme na tom? To je ten plišák toho druhého dítěte, já to určitě vím. Dobrý. Hej! Co tam je? To je záchod? Dobrý, jak on se skočí na záchod? Poskočí na záchod. On nechce si odskočit na záchod, to nepůjde. Tak teď on to půjde určitě. Ne. Tyjo, proč mám takový pocit, že má tyjo záchod jak na ubytovně? Nechali rozsvíceno tak jako, aby se dítě nebálo, když vyšlo na záchod.
Ty už stejně chrápe. Ne, nemne chrápe. Homework! Homework! Dělej si! Je, dě, buď máš to, máma ti to takhle napsala, Ježíši, kde máš dělat? Já tě rozsvítím a budeš dělat úkoly prostě, mě to nezajímá. Parchant malý. No, rozsvít si a jdeme na to. Už je pozdě. Tyhle ti jdeme otevřu bramburky, tyjo. Tak pojď, co tam máš? Nezvrat se, ne? A jak ho odmlouval, dobrý. Nechal jsem mu to chvilku. On mu jít jako... A ty věc, můžu tomu klukovi se nahlédnout, jakoby. Ne, asi musím sedět, aby to bylo prostě, že mám zájem o tu péči, o to, jak mu to jde. Když vůbec nevím, co tam píše. Tak co, až ho nemakej, já tady nechci sedět celý den. Chci koukat na televizi. Tak co? Ale jako, tomu nic neřekneš? On mu ani nic neřekne. Já tě tím dělám večeři. Nemůžu do ledničky. Ano. Ukáž, já se na to podívám. Dobrý. Ty jsi šikovnej kouček. Chci se dívat na televizi. Pojď, já ti to zapnu. Šikovnej kluk. Zapneme telku. Tak pojď ale, ježiši. Chci taky koukat na animák. No. Kde seš? Ty krása, fakt depresivní atmosféra, ještě tady v tom bytě, ty tady bych si asi hodil brzo. No, já ti to zapnu, tak si to, nebo si to zapni, no, tak čau. Já se dokouknu nahoru. Jako aspoň má dvoupatrák, jako ten byt, jo, jako, ale vypadá to fakt děsně. Ta sorry, jo, ty má další záchody. Jo, oh, tak jo, tak dobře, když se vykonáme potřebu. To je zvláštní, já můžu hodit na záchod jenom v prvním patře. Tak to bych asi normálně nedával. Tam mám nějaký povel. Ne, tady! Ježiši. No. Umej si ruce, když už po záchodě. To je úplně výuka... hygieny a řízení a jak se starat o dítě. Já pořád čekám, ale má tady docela pěkný pokojíček. Oh, on nakreslil to, jak ho to sejmulo. A přitom mi připadalo, že ten náraz nebyl prostě velký a ten táta to zbrzdil. Jo, takhle, tady... Jemu zatáhneme, ať může jít pak chrápat. Ale jakože fakt jako umřel, jako je tady jedna postel, nic proti. Tady mám ložnici. Jako já neříkám, že to má zase tak hrozný. Ale jako já takhle nemůžu jít spát. Protože jako tady dítě se tady bude koukat na televizi a já budu spát. No tak to teda vůbec. What? Ty krás, tak usedni aspoň. Ty on to ani neposlal, ty ten nákres. No tak to je dement.
No, tak to se pak nedivím, že skončil v takovýhle díře, ty, to je to fakt. Takový krásný barák navrhnul. Tak to uděláme takhle. A jo. Ach jo. Hey, stop messing around or I'll never be able to film you. What do you want me to do? Už to prostě nedal psychicky. Ty jak ten je úplně na prášky. Ten je úplně na prášky, fakt že jo. Jako je mi ho na jednu stranu líto, jo, ale popravdě uhlídat jedno dítě. Kdyby ho měl držet prostě za ruku. Ach jo. Toto moc ten neudělal, on prostě podle mě ani nemaká. Už tam jako měl jediný nášrt. Se pak nedivím. A je vidět, že se asi nepostará ani o tady to dítě, když ho tam nechá prostě koukat samotný na televizi. No, takže. Asi tak. Go to bed. Já tě odnesu. So, you wanna talk a little? Talk about what? I don't know, about you, your friends? Ježe, si si se popojí jako přátelé, bla bla bla, nic speciálního. How are things at school? Jak se máš ve škole, je tvoj učitel dobrý, všechno je v pořádku, tati. What do you say we play together for a while? I never watch TV. Oh, ten ho se třeba, prý, jestli si nechce něco zahrát. Ne, má... Tak teďkon už mu prostě řekneme, že ať jde spát. Prostě on by chtěl prostě víc zůstat ještě trošku zůru. Půjdu s tebou, umej si zuby a prodíkni se do pyžama, vykoupej se a vypnu televizi. Nevím, na co koukáš. Ale koukáš to zítra. Ty a jako, já nevím, jak tě mám naučit. Ty expert, tady normálně mu dám sušenku a on tady nechá prostě na sedačce, jo. Ne, fakt, tohle to není normální, to dítě. Proč nepřežilo to druhý, to byl aspoň chytřejší. A tomu neříkejte teda jako. Ej, jsi tam? Au, nejsi. No. Tak se ještě koukneme tady. Jestli s tím můžeme něco udělat. Aha. Tak ne. No. Hej, teda nic proti, ale byl jsi tam asi 5 sekund. Jestli mi chceš říct, že jsi 3 minuty čistil zuby. Tak to teda jako na mě zkoušej. Aha, a že se ještě snílo osprchovat. Tak to je nejrychlejší hygiena na světě teda. No, dobrou noc, good night. Good night, Sean. My teddy, I haven't got my teddy, Dad. Já ti ho přinesu. Somewhere in the house. Do you have any idea where it could be? No, Dad. Please, I can't sleep without him. Že chce spát s tím medvídkem. Podívám se na po něm a najdu ho. Jo, já budu. Ježiši! Jo! Já ho najdu. Víc jsem ho viděl někde u pračky. Já myslím, že ho budu jako volat. Víc to bude jakoby hra, že ho hledám. A medvídek mi musí odpovědět, kde je a tak. Tyjo, kde jsem ho našel? Tady byla někde ta pračka. Tady ne. Oh, já jsem zapomněl, kde mám tu... Jo, tady je! Já jsem... No.
Tak jdeme nahoru. Jako mi připadá, že to dítě hrozně smlouvá, jo, jakože chce prostě. Nějaký privilegia. Jo, dobrý, je tady. Tada! Milý dítě je tady. Tak jo, tak a už ti spát. Dobrou noc. Hezky se vyspí. No jo. Tati? Připadá, že jsi smutnej. Někdy prostě potřebuju čas, než se to všechno vrátí. No prostě on mu říká jakože prostě, že si dává za vinu asi to, že Jason prostě umřel. Přikryju ho. Tak jako dává si to za vinu, já to jako chápu, neuhlídat jedno dítě. Ach jo. Ještě máme pusu. Ach jo. Tak jsem taky lehnou teda. Co? Co mu je? Co mu je? Hej! Nějaký svetnutej. What? Kde to jsem? Nechápu. Nějaký flashback, nebo se mi to zdá. Nebo někdo dal něco do toho džusu? Což je lehké mé podezření. Origami killer, prostě origami. To jsou takový ty z toho papíru, takovýhle ty různý figurky, postavičky a tak. A můžu se hýbat? Nemůžu. Já bych takhle teda po silnici nešel uprostřed, jo, ale... Carnaby Corner North. What? To není on. Co to je za hlavu? Lavo! Ramlov! Úterý. 6 minut po půlnoci. To bude hrát za někoho jinýho ještě. To je super. A jdem do motelu. Taký lagging trošku. Vypadá jak z mafie borec nějaký. A jdeme. Lauren Winter. Ring any bells? Nope, can't say it does. A tak se ukaz, ukaž odznak. Oh. Aha, Lauren Winter, kde bydlí, aha. Bla, bla, bla. No, tady je, kde ho najdu. Takže promluvili peníze. Fakt super office tady. Prostě kancelář, úplně výborná, která vám řekne prostě za dva, za pár dolarů, já nevím, kolik mu tam hodil, když někoho hledáte. Říkal na konci tý... A jako ne, jestli říkal pravý nebo levý. Já jsem to zapomněl. Tak tady ty. Jo. Lord Winter. Sorry, I only see clients by appointment. Jasně, aaa, já jsem zapomněl. Já jsem nestih. $50. Žádný líbání a nedá si prej dolů tričko. OK. Takže nějaká prostitutka asi. Ale on nevypadá, že bys přišel za souložit, ale nevím. Put your money on the table. You got exactly 10 minutes when the alarm rings, it's over, okay? Položte to
položte peníze na stůl. Jakmile zazní alarm, tak prostě jsme skončili, takže... Můžete se sundat to v oblečení, kterým jste celý den? A vy jste policajt! Co chcete, sakra. My name is Scott Shelby. I'm a private detective. Soukromý detektiv. Rodiny si ho prostě co přišli o ty příbuzní a známí, tak si ho najmuli, aby prostě našel toho origami killera. Prej řekl už všechny věci, co prostě ví, řekla policii. No. There'll be other victims if we don't stop the killer. You have got to help me, Lauren. Pej mu má pomoct prostě, aby prostě neumíral nikdo další, no, tak. Help you? Pomoc vám? There's nothing you can do. My son's dead, do you hear me? Slyšíte mě? Můj syn je mrtvej, pomůžu. OK. I bought 10 minutes of your time, didn't I? All I ask is that you use that time to answer some questions. Chcete mi zaplatit za všechny informace o mém synovi? Chcete si koupit moje tělo? Můj syn není na prodej, vypadněte. To jsem teda začal trošku blbě. Omluv se jí. Kdybyste si na cokoliv vzpomněla, tak mi zavolejte. Jsem dement. Hej, a co teda jako... Žádný intimnosti. Dobrý, tak jo. Tak já jdu teda. Můžu se vyskočit na záchod. Tyjo, to není ona, ne snad. Nebo je to ona? To není ta jeho manželka, ne snad. Že by dělala takhle prostitutku. Jsem asi teda trošku zvoral, no. Ale... Můžeme ještě zkusit tady v ostatní dveře. Oh! Co to je? Co se mu stalo? Oh! On je astmatik! On je astmatik! No tak si tam stříkni! Oh. Lauren, otevři. Lauren, to jsem up, já. Baby. Asi její pasák. Troj. A už jsem nikdy nechtěl vidět. Really OK, tak bych to trošku otevřel. Chceš ty šmíde. Lauren, je všechno v pořádku? Bude bitka. Vykopni ty dveře! Říkáš si o potíže, dobrý, tak jo. Já si myslím, že potíže budeš mít ty. Stínul jsem to! To jsou prostě takový ty klikačky. Aaaa, jsem nestih! Aaaa, dobrý! Ne, já jsem nestihl, schytal jsem to židlí. Ne! Spadný písmeno! Spadný písmeno! Tak kolik vydrží ten parchant? Ačka máčko! Ačka méčko! To je tak hrozně těžký! Ačka méčko! Do pytle! Esko! Shit! To jsem nestih! Méčko! Méčko! Shit! To je bitka, to je hrozný! No tak ho doraž už! Ujízme se, dobrý. Oh, ale teda
Dostal jsem neskutečnou rychtu. Are you all right? Jste v pořádku? Better than him, I guess. Byl by. Our next client, who thinks to to byl? Bývalý klient. Takže to si přivlastňuje asi trošku. You should be careful. Well, they'll be back. Tak podá. Sorry about the mess. Oh, on jako. Yeah. Thanks. Díky, pane Shelby. Já myslím, že mu teda jako trošku něco řekne, ale asi mu nic neřekla. Ani ho neošetřila, to je super. Chudák pan Shelby. OK. No co jako? Jo. No co jako teďko mám? Jako co mám dělat? Já nevím! Pamatuj si. Asi. Jo, takhle prostě si mám asi s těma prý. Těma písmena, že prostě musím dát ty šipku třeba dolů a tak. Úterý 8 hodin ráno. Policie. Sanitka. Další sanitka. Televize samozřejmě. Jeny. Takže to by další mrtvolka. Tak se na to podíváme. Oh, ale tohleto. Tohleto je asi ten zabiják, ne? Nebo kdo? Ne, kdo to je? To je nějaký detektiv, to vypadá. Takže jdeme na místo činu. Titus Texas, agent normal agent FBI. Máte nějaký jakoby odznak? Yeah, of course, samozřejmě, že mám. Jakou kartičku vytisklou. Dobrý, mu dobře, podátku můžete projít. Hledám pana Blakea, lieutenanta, to je jaký kapitána. Přijel před chvílí, já jsem hezký. Páska. Tak jako se nedívejte, uvidíte vrtvolu. Au, jsem narazil do zdi. Brejle pěkně. Rukavičky. Ty krásy to mám za virtuální realitu. Co to je? What? Co to má za brejle hustý? To je Matrix Hunter, tyjo. Ještě to natáčí. Ne, brejle si dej! Dej si ty hustý brejle! Dej si ty hustý brejle! Ať seš cool. Jo, jasně, DNA nějaký. Bankovní manažer. Žádný záznamy kriminální. Ty krásy, jak mám úplně nadpřirozený schopnosti s touto. Oni tady prostě můžou hledat třeba půl roku a nic nenajdou. Tak asi přijel před chvilkou. Hledám kapitána Blakea. Tamhle. Já to ještě oblídnu. Díky. Jako proč to nedají do toho, do databáze? Ne, nesundavej to ty brýle. Potřebujeme. Tady to je teda
slušná rychta. A jako kdybyste jako dali do databáze i to, co jsem našel já, tak byste fakt jako udělali dobře docela. Nebude mrtvá, podívejme se udělat mrtvou aspoň. Nějaký stopy. No. Jasně. To je od policajta nějakýho. Kde je ta mrtvola? Ukažte mi mrtvolu! A někde byla mrtvola, ne? Jo, tady. Ale ten kapitán, ještě se podíváme tady na tu hromádku. Tady někdy něco bylo ještě. Tak ten je hustej teda. Ten by tam toho týpka určitě zmasakroval nehorázně. A ještě se podíváme tady teda. Co to je? To je asi nějakej policajt. Prostě oni nám to tady pošlapali, ty měšťáčci. A pak tady nemůžeme najít žádný důkazy. No, takže fakt bezvadný. A kde je ten Blake? Kde je ten... A tamhle tu hromádku jsem chtěl ještě. A jdu prostě před Blakea jako machýrek, který už prostě něco našel. Some orchid pollen. The concentration of pollen in the air is quickly decreasing because of the rain, but it gets higher in the direction of the body. Jo, jasně, takže tady projdeme. Čeho to je? Krev? Nějaká stopa? A to konečně není od policajta? To je kopyto, už jak prase. Uděláme dvojku. Les, les, trka. Ne, on neumí lézt. To je kopyto. Tak znova. A to není jen tak. Já musím držet oboje. Jsem expert. Tak lezem. Pojď. Já to nemůžu, já tady mám úplně ruce přes sebe. Tak mám úplně překřížený ruce, abych to vůbec zmáčil všechny klávesy. No. Teďko to dávám. No, už nechci, jsem rád, že už ty další klávesnici. Tak klávesy. Jo, tady ještě v tom blátě, já to znám, tyjo, třeba z táporu, to se lezlo pěkně blbě.
Vyjedeme tady do Čína a pak zajdeme za kapitánem. Prostě tady někam někoho odblík, tyjo, prostě tělo se nenašlo. Takže odkol, jasně. To je prostě vrahovo auto asi. Takže jsme to asi prohlídli všechno. Až mě vohodí tady dodávka. Fuck off! Takhle, jedeme dolů. A jak on si jede, ne? A já to zkusím bez chyby. Ne, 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 nechoď dolů! Bude on. Já chci ale nahoru, aby si ještě šel. Tam ještě něco může být. Já jsem zapomněl to mezi patro. Sorry, že tě tam nevím. To už je jak prase, to už nevypadá ani Persil Green Power. No? On tady nemůže používat ty brýle, to je ten. Tak nic. Tak jedem dolů. Jedem dolů. Bez chybičky, bez chybičky. Jdem za kaptejnám. Jeden captain. Takovýhle brýle, jestli mají FBI teďko, tak je to úplně pitunie. Možná mě čeká, nedočkávej trošku. Čekaj na buldozer, jo? Jako to tělo je někde zahrabaný, jo? Je dobře, že jste přišli? Takže jak tady se baví o tom, jak našli to tělo a tak. Co tam je? Hodinama. Nějaký zprávy od koronera? Je na cestě. Identifikovali jste tělo? Ne. Co je tady? Ne! Já to nestih, to musí prostě se rozhodnout rychle. Není hostem. Zkuste najít něco. Jsme ve stejným týmu. Dítě, já už jsem našel skoro všechno, ty retardíne. Tak mi zkuste ještě tady budeš do mě pískovat, jo. To je kouzelný fakt, fakt že jo. Jako já už jsem tady prozkoumal skoro všechno. Kde je ten komisároš? Mě tady bude dělat keci, tyjo, nějaký. Hej, musíte si promluvit, frajer, trošku jako. Trošku se mnou, já jsem FBI, když to je nějaký detektivek místní. Mám si prozkoumaný už, co? Už to nejde znovu. Tady už nic nebude asi.
Nebude. Teď já už jsem tady našel, a tam to ještě svítí nějak divně. Jsem asi pořád neprosluhům, a bude to vyšedlý, podle mýho je už to, co jsem viděl. Way too many people here. They're trampling all over the crime scene. Train. The body is still here. Tělo je tady pořád. Why the hell is there blood here? Nejde žádná krev. Strange character that Blake. Didn't seem too pleased to see me. Tak. The body is still here. There's a railroad track near where the body was left. Same as all the other victims. The body is still here. Tělo musí být ještě tady někde teda. Já myslím, že to tělo odvez někam. Nebo možná to nestih. Už tam hraje trošku do karet. To tělo je přikrytý tady, ne? Našli tělo, tak asi logicky. Takže krev je stejná jako ta na plotě, no. Taková ta orchid vůně, tyjo. Jak to tam dají to? Ne! Ještě tam vlez! Vlez tam ještě k tým mrtvole! Já musím ještě dají to. Jak to tam dát? Ještě něco najde. A small origami figure in the origami figurka, tak to se dalo čekat. Fingers were probably closed after the time of death. Tak jo. Znám, bysme to měli čekno, ne? Jdem začít s tomu detektivovi. To je informace o případu. Když jsme to vlastně vyřešili. Uvidíme se v kanceláři. Čau, brácha. Takový. OK, jak si to sundej už. Nebuď za fréra. A nebo buď za fréra. Přišel jak pán, odchází jak prase. To je super. A jdeme pryč. Čau, mějte se. A do tepla. Já takhle bych si dal prasy do toho auta asi neset, ale... Budíš. Připoutat! Sakra, to není pás! Oh my god! A tady se tam někoho ještě. Co tady koukáte, čumilové? Fakt, to jsou lidský hyeny, tohle to. Think I've seen enough. Better get back to the station before I catch pneumonia. That'll be... Impressive. Seems the only traces the killer left are those he intended to leave. He knew exactly what he was doing. Right down to the tiniest detail. The trail leads to this ridge. The killer must have come down here with a body. Kam jde ten detektiv? Kam jdete, pane? Nejste vy náhodou ten vrah? On může jít prostě pryč někam. Ale nemůžu, to není GTAčka, nemůžu vzít jakýkoliv auto. Tak nic. A jdem do auta.
Tak nastartujem. Ano, ani si nebudem připoutávat. Proč taky? Jsme policajti zaprasený. Super. Hlavně nabouří ty policejní auta. Ale jsme lezli dozadu. U toho mostu. No hrozný. A vlak nás máme srazu. No, pěkný. Tak, tady bych dnešní epizodu ukončil. Díky moc, že jste se dívali a doufám, že budete koukat i příště a uvidíme, jak se tohle to bude vyvíjet. Mějte se a zatím čau.